Ahoj všichni, vítám vás u svého dalšího nového videa a v dnešní videu si budeme rozbalat tyhle ty nádherné balíčky, které mi přišly od mých faninek. Abych to ještě takhle pro začátek jako vysvětlila, tenhle ten balíček už jsem si teda otevřela, ale vám ho tady a právě že i ty holčině, která mi ho poslala, chci takhle ještě veřejně ukázat. Tenhle ten balíček mi právě přišel už před nějakýma zhruba 2 až 3 měsícema, takže já v tomhle tom jediným balíčku vím už co je, ale chtěla bych jí takhle ještě veřejně hrozně moc za to poděkovat. No a pak tady mám ještě tyhle ty další 2 balíčky, z toho jeden tenhle ten úplně obrovský. Popravdě nevím vůbec co v tom je a já se na to strašně moc těším, takže jdeme na to. Tak já bych začala teda tím prvním rozbaleným balíčkem, je to teda balíček od Sáry. A Sára mi poslala takovýhle nádherný náramek od Lucinky s tím křišťálem. Ten je úplně fantastický, já mám z něj hroznou radost. Neskutečně krásný, těžký náramek, úplně úžasný je. Fakt mám z toho strašnou radost, hrozně moc děkuji, je to fantastický. Potom mi poslala ještě takovouhle kartičku, kde jsou vlastně napsané tady termíny turné o mně a potom ještě takovýhle vlastně nějaký povídání k tomu vzadu. Potom přišel tenhle ten nádherný, sice kratší dopis, ale je to úplně krásný dopis, z kterého mám hroznou radost, který mě strašně moc potěšil. A potom ještě taková další drobnostka, je taková krásná fotka z muzikálu Drákula, takže za to ti strašně moc ještě jednou děkuju a je to fantastický. Tak jo, a teď už se teda vrhám na tady ty další balíčky. Beru si teda nůžky a jdeme na to. Tak jo, mám tady první balíček a ten je úplně fantastický. Ježíše, mám radost, ty bláho. Tak jo, tak začínáme. První věc, co je tohle, to tak je silikonový čistič štětu. Já jsem si to zrovna nedávno chtěla pořídit, já mám z toho úplnou radost. Toto ti strašně moc děkuju. To je úplně fantastický. Mimochodem, ten balíček je taky ještě od Sáry, takže pokračuju tak jako v tom stejném duchu. Takže Sáry, strašně moc jí děkuju. Tohle, co jsem si chtěla teď nedávno zrovna pořídit. Takže fakt super, moc jí děkuju. Další věc. Tohle je ta fantastická maska od Freemanu. Já jsem na ní hrozně zvědavá. Je to s minerálama z mořský řasy, takže na to jsem hrozně těšila. Mám hrozně ráda masky na obličeji, tak prostě zbožím tě opět. Tunu. Ještě další masku s okurkama. Ježíš, já zbožňuju věci s okurkama, mám okurkový krém a prostě zbožňuju všechno s okurkama, takže to se úplně trefila, já mám hroznou radost. Za to ti moc děkuju, to je úplně fantastický, Ježíš Maria. Něco. To je hezký, to je krásný, to úplně je nádherný, jestli to, já vám to ukážu takhle zblízka. Halucina bílá, to je nádherný, to se mi úplně povedlo, to je fakt skvělý tohleto. Ježiš, z toho mám hroznou radost, to je tak nápaditý a vtipný dárek tohle, to je fantastický. Ježišmarja, tyjo. To mám hroznou radost, to je úplně šíleně fantastický, já nevím, já nemám slov, to je krásný a hrozně moc děkuji, tohle se úplně hrozně pobavilo. Fantastický, ježišmarja. Pokračujeme. Další maska z aloe vera a z brusky, super, děkuju moc, z toho mám hroznou radost, to je fantastický, já prostě zbožňuju masky, já nechápu, jestli to tak typlo, to ani nevíš, že já prostě mám hrozně ráda masky. Super, moc děkuju, tak krásný, úplně super. Oh. Rtěnky, ty jsi blázen, to je nádherný. Tuhle tu krásnou, kolikátka to je, 150. Pathfinder, nevím jak se to čte, ale ta je nádherná, to je krásný odstín. S tím mám hroznou radost, strašně moc děkuju. A potom tuhle tu krásnou od Catrice. Beauty Pink Lip Balm. Oh, to je krásná barva. Ježiš, já ti strašně moc děkuju, to je super. Ty jo, nádherný. Blázně. Já nemám slov. A ještě takováhle krásná placka s městem Vracov. To je fakt krásný. To je hrozně hezký. To je
fakt takový roztomný, moc hezky, tohle ta facka mě hrozně potěšila, to je takový krásný, fakt to potěší, hrozně moc ti děkuji, strašně se mi to líbí. A potom ještě teda dopis, počkej, dopis a fotky. Ale tak to je krásný, první fotka, nádherná. Ježíš, moje jedna z nejoblíbenějších fotek, krásný, to je super, tohle je ta krásná fotka. Ježíš, ty jsi mi udělala neskutečnou radost, to je úplně super. A ještě tady krásný dopis, tak já asi ho přečtu třeba celý. Ahoj díti, posílám ti další pozdrav, já psaním dopisu naprosto miluju. Já teda hrozně moc taky to mám ráda, mě se to hrozně líbí. V dnešní době je to už skoro vzácnost, teda jako fakt jo. Doufám, že ti balíček a věcičky ode mě udělali aspoň trošku radost. Neskutečnou radost, jo, prostě... To je topka a ty masky jsou fantastický, ta placka, to je krásný, fakt super. Chtěla jsem ti i napsat o tvé tvorbě na YouTube. Díky. Tvoje videa mě strašně baví a hrozně ráda je sleduju, nové i ty starší. Pokud tě to baví, určitě natáčej dál a doufejme, že ti to číslo začne stoupat. Strašně moc děkuju. Těším se na video i z rozbalování tohoto balíčku. Určitě to spojíš i s balíčkem od Hanči. Ten už přišel, takže natáčíme. Až bude opravdu po všem a nepřijde druhá vlna, tak se sejdeme zase spolu i s Hančou. Pojedeme do Prahy, do kafé Mody, ta fantastiky, na Malvazinky, do Otvovic a udělám si selfie u Luščiny Vily, označíme ji na Instagram. Měj se moc krásně, zvládněme to. Ahoj Sára. Sáry, hrozně moc ti děkuju za dopis, za celý balíček, já z toho mám neskutečnou radost, hrozně moc mě potěšila. Prostě já mám hroznou z těch věcí strašnou radost, prostě úplně šíleně moc ti děkuju, ty masky jsou fantastický. Ta placka je úplně úžasná, prostě tohle to mě hrozně moc pomohlo, to je fakt super nápad, je to fakt originální, je to super. A ten čistý šaty štětce a ty fotky, ty rtěnky, fantastický, já ti moc, moc děkuju a určitě ti pošlu něco zase zpátky, protože já tohle s tom balíčkování a dopisování prostě zbožňuju, takže fakt super, moc ti děkuju. Tak jo, a já pokračuju tímhle s tím druhým balíčkem. Já mám z toho prvního úplně neskutečnou radost a ještě když mě čeká další balíček, tak... No nic, já jdu na tenhle ten druhý balíček. Tak jo, já tady mám teda další balíček, teď tentokrát od Hanči. Je to takovýhle balík, jako je to hrozně hezky zabalený. Ono je to i s tím číslováním. Tak z toho mám hroznou radost, tak na to se teda mega moc těším, to je fakt super. Tak jo, je tady dopis a tady je seznam dárečků, takže já začnu asi těma dárečkama. První věc, tohle jsem ti musela prostě koupit a navíc do toho videa to bude super. Jednička, takže já jdu na jedničku. Hrozně hezky zabalený. Co normálně druhý Vánoce tohleto? To je úplně skvělý.
co tu trefí. Ježišmarja, mám radost. Aby tvá pleť byla ještě lepší. Dvojka. Tak jo, jdeme na dvojku. Dvojka. Souha maska, Ježíš, já mám z toho radost, díky, to je skvělý, Ježíš, já mám hroznou radost. Ty jo, mám zásobu masek na 200 let, to je super, mám hroznou radost. Tuhle souha jako souhu jsem chtěla zkusit, tu ještě nemám, pozor, tu ještě nemám, hroznou radost to mám, super. Top, trojka, top odstín, sad využiješ. Počkej, trojka, čeho odstín, počkej, to ještě, jo, aha, jednička tady. Jo, to je tak zalepený. Já se do toho nemůžu dostat už. Jo, tak ten je teda fantastický. To je tak krásný. To je úplně parádní odstín, ježiš, co to je? 0,4 crazy, ty brdě, tak ten je fantastický. Ježiš, to mám úplně šílenou radost, to je úplně fantastický, ježiš, děkuju. To je, ježiš, já mám hroznou radost, ty bláho. Něco malého na zub, tak 4, jo? Tak jdeme na to. Věnečky, ty mám ráda, ty kakaový, ty jsou fajn. Tak to je super, ty jsi to typla. Ty brďo. Ty si dám hnedka potom. Ježišmarja, já mám hroznou radost, to je úplně fantastický, ty brďo. Počkej, musím dát tohle papír. Tohle je další věc, kterou jsem ti musela pořídit. Prostě roztomilost. Pětka. Jo, to je nahmat jako bueno. Co tam? Ne, to je sedmička. Počkej. Jo. Pětka. Počkej. Jo, pětka. Já jsem mázla. Pokračujete.
hezký. To je super. Ježiš, to mám hroznou radost, to je úplně, to je polštář tohle, to je úplně hezky, to je, tak děkuju, to je úplně, ježiš, já mám radost z toho. Hroznou radost. Dál, ty, počkej, šestka. Jo, počkej, už to mám. Šestka, ty se využijíš vždycky, snad se ti budou do pokojíčku hodit. Šestka. Bych měla tu šest... Jo, tady. Mě hrozně baví takhle hádat, co tam jako může být, nebo nemůže být. Co to je? Hezká krabička. To je strašně pěkná krabička. Svíčky a ty jsou úplně krásné. Ty jsou krásně třpití. Ježíš, to je hezký. Ježíš, to úplně... Vidíte to? To je úplně dokonalý. Úplně třpití v ruce. To je hrozně hezký. To je fakt takový pěkný roztomilý úplně, to se hodí všude, to se fakt hodí všude, to strašně moc ti děkuju, to je krásný, já mám z toho radost. Ježiš. A ta krabička ještě k tomu, to je úplně, to je nádherný, to mám fakt šílenou radost, hrozný, moc super. Ježišmarja, jdeme dál. Sedmička. Víc než 1000 slov. To je nějaký bueno, nebo co? No, ježiš, to děkuju, to mám hroznou radost, to je moje asi nejoblíbenější, tohle to sladký, to je úplně, to je úplně fantastický, to mám hroznou radost, ježiši, to jsem neměla už hodně dlouho, úplně, wow. Osmička, v létě je nejlepší ovoce, tak proč nemít ho i na sobě? S jahodama, tak tohle je úplně super. Já mám s těma střešněma, tak budu mít i s jahodama. Ty brďo, to mám radost, to je fantastický, ježišmarja. Jo, prostě fantastický tričko. Ty brďo, to je úplně nádherný. Ježiš, to mám hroznou radost, to ti moc děkuju, to je úplně wow. Tak jo, jdeme dál, tyjo, mám hroznou radost, tyjo, to je tady věcí, fakt obrovskou radost, to je krásný, to tričko je fantastický, teda, ty bláho, to je fakt jako super, to je krásný, úplně nadšená jsem z toho. Devítka, těch není nikdy dost. Takový maliček, to je hrozně roztomilý, jak to úplně malinkatý. Jo. Ano.
Gumička. Hej, dobře ty. Normálně teď jsem si koupila před týdnem balení gumiček. Zase nemám. Takže to se určitě bude hodit a to je fakt krásné tohle. To vypadá to i jak náramek, jako normálně. Pomalu. Fakt, to je úplně super. A normálně to úplně hodí k tomu i k tomu. Mám radost. Díky. Strašně moc díky. A poslední desítka. Moc hezky voní a navíc je vegan. Takže kdo, ještě takový info, kdo nevíte, já mám hrozně ráda, když je něco veganskýho nebo tako, takže to je úplně super. A je tady poslední balíček. Desítka. Ten je pěknej. Čeká to ještě domů. Jak je to tou izolatou, to je dobrý. Už se toho na to nemá dostat. Tak ten teda nádherně voní. Ten je úplně fantastický. A ta barva, teda na Instagram, to je úplně fakt krásný. Ježišmarja. Ty brďo, to bylo nádherný, ty balíčky, to jsou úplně fantastický, já bych ti hrozně moc hodně chtěla poděkovat. Moment, ještě tady mám ten dopis. Ještě na ten sever. Já to zase přečtu. Milá Jitu, posílám ti balíček z dárečky. Moc mě bavilo pro tebe vymýšlet, co si vyberu. A tvořením samotného balíčku. Snad se ti budou věci líbit. Těším se, až vydáš video, jak balíček rozbolej. Snad vyjde co nejdřív. Vyjde možná už dneska nebo zítra. Měj se hezky a užij si balíček. Tvoje Hanča. Ježíš, to je strašně hezký. Já ti moc děkuji za ten balíček. Je to úplně fantastický. To tričko je úplně super. Ten lak, ten je úplně fantastický. To je nádherný odstín. To je úplně prostě něco, co se mi strašně moc líbí. To Rafaelo, ten poštářek takový, to je úplně hrozně hezký, je to úplně krásný, roztomilý, já mám z toho neskutečnou radost. Tak já bych vám ještě hrozně holky moc chtěla poděkovat za ty balíčky, je to fakt nádherný, já mám radost opravdu z každý věci, neskutečnou radost. Je to fakt super, hrozně moc mě to potěšilo, že se s tím dali prostě tu práci něco vymyslet, poslat a takhle, prostě je to fakt fantastický, moc vám za to děkuju. Mám z toho neskutečnou radost. Určitě vám zase na oplátku taky něco zašlu, takže se můžete zase v nejbližší době taky těšit na nějaký ten balíček. Já si jdu zaklidit ty věci, jdu uklidit tady tu hromadu papíru a je to fakt fantastický. Moc vám za to děkuju, hrozně moc si toho vážím, je to fakt super a je to báječný. Tak jo, to byl už pro dnešek konec videa, já doufám, že se vám moje video líbilo, že vás pobavilo. Já se budu na vás těšit zase u dalšího videa, budu moc ráda za like, za nějaké nové sdílení či komentář. Mějte se moc krásně, užívejte léto a mějte se hezky. Ahoj!